Zdravím vás, přátelé, je pátek, dezolátů svátek, je 3.3.2023 3. 3. 2023 a mně je 33. To jsem si připravil teď. Jak se vám daří? Ahoj lidi, rád vás vidím. I když vás nevidím, koukám zase na kusy plastu, ale pod těma kusama plastu si představuji charakterní, slušné, vzdělané, dobře vypadající, 20-leté, prsaté, zatkaté posluchače. Ahoj. Bohužel mi do toho hážou, hážou vidle, tydle, vidle. Pořád je tu mám, moje vidle. Pořád mi do toho hážou vidle statistiky, které říkají, že většina z vás jsou muži, ošklivý, tlustí, odporní muži. Ale já věřím, já věřím, že tam je i dav krásných faninek a Pevně věřím, že to tak je. Jedno to tak bude. co, mají, co mají speciálně chuť na to sledovat váguse. Zdravím vás, rád vás vidím lidi. Koukám, že je vás tady spousta. Je pátek, je mi to jasný, v kanclech je nuda, že jo. A dneska začnu prozbou na všechny patrony a členy YouTube kanálu. Prosím vás, přátelé, Mám poměrně důležitou věc. Potřebuji s váma probrat, potřebuji se s váma poradit. Napíšu vám o, co jde hned po vysílání. V pondělí v 9 večer si dáme patronský call, náš pravidelný. Prosím, přijďte tady na Discord, odkaz je pod videem, stačí napsat na baru, že jste patron. Žádná verifikace velká tam neprobíhá, takže tam můžeme mít i nějaký agenty. Takže prosím, přijďte v pondělí, budu potřebovat pomoc. Máme 100 míst, myslím, v tom kolu. Já věřím, že vás víc nepřijde. Běžně vás chodí tak 30, 30, 40, se tam protočí. Tak, tak prosím, přijďte. To je, to je důležitý, protože mám nějaké novinky, tak to bude super zajímavý. Já bych chtěl tady poděkovat a vidím, že ještě posíláte za donaty, které přišly po vysílání a k narození nám asi... Strašný, ale, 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 ale takový je ten dnešní svět. Ale děkuju. Chtěl bych tady poděkovat uh, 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 Honzovi Pecuchovi uh, za 333 tisíc, Satoši, uh, 333 a samý 33. šicko nejlepší k tým 33 po, po šarišsky. <laughs> nevím, co to znamená, neumím elfsky, bohužel, elfí jazyk neovládám. Anonym, mi ještě poslal 10 000 satoši poplatek za adblocker, Quer poslal 33 333 33 satoši a ještě anarchokapitalista poslal 10 000 satoši sláva Ukrajině. A já vám chci říct, jak jsem zmiňoval, že, že, že bejt youtuber má nějaký jako pozitivní aspekty a ten nejlepší je ta vaše taková ta vlastní proaktivita v těch maličkostech, tak ještě tam je jeden, jedna věc a to je sedíte v půlnoci při opilí na vlastní oslavě a přijde vám donate <laughs> a zaplatí vám toho panáka, který jste si zrovna dali. Tak musím říct, že to je taky jako. Jo? Není to žádný extra vývar, ale tím, jak ty platby nejsou jednou měsíčně, že dostanete výplatu od zaměstnavatele, ale, ale, ale tak, že dostáváte tuhle dvacku, tuhle padesátku, tak musím říct, že, a, že, že to je hodně zábavný aspekt youtuberství. <laughs> Takže děkuji. A Tomáš Smejkal mi posílá stovku. Po dlouhé době stíhám živě, posílám příspěvek na oslavu narozenin, mě to čeká zítra, zřejmě dobrý ročník. Ano, ryby. znáte to, jako je vědecky potvrzeno, že jo. <laughs> řada studií vám potvrdí, peer-reviewed studie vám potvrdí, že, že, je důležitý, v jakém měsíci jste se narodili, v jakém znamení, podle toho je určen váš život. Já jsem si to osobně, já vám můžu z osobní zkušenosti potvrdit, že horoskopy na 100% fungují protože jsem, když mi bylo 15, věk je irrelevantní, ale je to fakt hodně dávno, jsem byl u kamarádky a tam měl takový tlustý almanach, který byl nejenom o horoskopech, ryby, štíři a tak dále, ale byl stažený přímo ke konkrétnímu dni narození. A já jsem si našel svůj den narození, přečetl jsem si to a přísahám vám, to se dělo do posledního slova. Ma mělo to jeden jediný problém. Já jsem si splet svůj den narození. A místo druhého třetí jsem si přečet třetího třetí. A od té doby vím. <laughs> to byl to bylo taková ta, takový ten moment, kdy vám jako dojde, že prostě to je psaný tak, aby ve chvíli, kdy věříte, že to na vás má sedět, tak, aby to na vás sedělo. Od té doby mě to spíš tak jako baví. Sedí to, funguje to, ale jenom proto, že tak trošku chceme. A um, takže opravdu, opravdu na to nezapomenu, u, u Evy tenkrát jsem si přečet ten třetího třetí a pak říkám počkej, ale já jsem narozený druhýho třetí. A ten důvod, proč jsem si splet den narození, byl to, že jsem měl kamaráda, který byl třetího třetí a nějak jsem si to v hlavě nějak přesugeroval. Zapomněl jsem na to. Hmm, to byste nevěřili. Od té doby jsem věděl, že budu youtuber, tady píše, Hryka Píšník. Um, um. Ještě poděkuju. Nord Thunderdrum se stal novým členem. Vítej, vítej, mezi námi. A Zdenda Sedlák poslal pětistovku. Ahoj, tady máš na, tatranku, na Tatarku. K narozkám. Sorry, včera jsem to nestihnul. Jo, jako moc se na tebe zlobím, že jsi mi neposlal ten donate včera. Moc se zlobím. A Zdenek Sedlák se ještě stal členem na 12 měsíců. Ty jo, výročí, tak díky za tvou práci. Bye, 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 posílá Dumin, 20 A už dost. Doufám, že nikoho nepřeskočil. <laughs> uh, tak, přátelé, pojďte. Uh, dneska uh, chci říct jednu věc. Cítím se, lehce... Cítím se lehce pod tlakem, děje se toho hodně. A zároveň jsem si vysnil v hlavě, že po té prezidentské volbě přijde nějaký volno a ve skutečnosti se budu věnovat zahradě, skleníku, fyzické práci a dám se trošku dokupy. A teď to začíná kulminovat proti sobě, takže se cítím trošku pod tlakem. Dneska bych s váma, jestli byste mi dovolili, dali jenom, dáme si spolu hodinku, no, ono to stejně dopadne, ono to stejně dopadne, jako vždycky. Um, um, koukneme se, právě probíhá. Um, um, zasedání poslanecké sněmovny, mluvil Babiš, tak já bych ho pustil. Chvilku koukneme na nějaké ústřišky, co, co vystřihala Paula na Twitteru um, a od Barbory máme nějaký videa, uh, Vrábel byl u soudu, tak bychom na to jukli. Um, nemám absolutně kapacitu na to, se tady věnovat nějakou ekonomickým streamu, budeme na tom se udělat speciální vysílání. Tam se toho děje taky hodně, co se týče jako makroekonomické situace ve světě. Taky se toho děje mrtě. Je, jdeme, jdeme, pojďte, pojďte si dát ty, ty politiky, pojďte s hlavou pryč, pryč, pryč ode mě a od mých vidlí. A tak. Tak. Že minimálně jedna valoci důchodu bude letos nutná. Jede se, jede se standardní linie. Nyní tvrdit, že se stalo něco, co nebylo možné... Jede se standardní linie obstrukcí už asi čtyři dny a ty politici jako dost trpějí. Teď jde Babiš, přečítá názory, vzkazy od, od, nějakých lidí a názory svých kolegů, kteří nemůžou mluvit. obstrukce, obstrukce, obstrukce. Linie je jednoznačná. Klasika, když chcete někomu vzít státní peníze, tak prostě je to oběť, a dřeli celý život. A a Ukrajincům dáváte a, na vlastní kašlete. co pak si paní, paní Nováková nezaslouží pětistovků? Vnouče má na vozíku prostě. Co pak pan Burda, Burda dřel málo v těch uhelných dolech a vy mu ten litřík nedáte? A tak dále, a tak dále. Relevantní kritika, relevantní kritika co tam zaznívá, je samozřejmě na formu, protože je to samozřejmě, se snaží to prohlasovat, vláda se snaží snížit valorizaci důchodů pomocí legislativní nouze. A snaží se snížit valorizaci důchodů, aby byla jenom o 760 korun místo 1760 korun. Já jsem si že to tady jde v článku. Je to klasika, politická klasika. Když toho Babiše pět minut posloucháte, tak si říkáte, je to... Je to on, je, on je fakt dobrý tady v tom. Jo. Je to schopný člověk, který mu záleží na lidech a který tam pro nás bojuje. A, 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 a opravdu, opravdu, těch směšných 19 miliard a opravdu těch směšných 19 miliard nemůže můžeme, ho vypnout to jeho blábolení prostě pode mnou je hrozný. Opravdu těch směšných 19 miliard nemůžeme dát, aby lidi měli důchody, nemůžeme ty peníze vzít jinde, co? Nemůžeme to udělat jinde. Jo, co, ta, co, pak tady paní Burdová, co pak tady paní Nováková a paní Svobodová, prostě, co pak si nezaslouží, aby se jim tady dobře žilo. Tak přátelé, já chci, abyste věděli, že prostě citový vydírání na sebe nesmíte nechat působit. A já jsem na něj úplně stejně, jako, na mě funguje úplně stejně jako na vás, nejsem o nic víc odolnější, jenom prostě první věc v politice, co musíte se naučit, nepodléhat citovému vydírání, ne, ani, ani, ho nepřijímat jako argument. To je strašně důležitý. A Jakmile někdo rozjede citovou vydíračku, musíte okamžitě přestat vám tu hru hrát. Jakmile vás někdo začne to vydírat, přestaňte tu hru hrát, odmítněte ten sport dělat. To je jeho hra, toho člověka, je to, je to, je to častý nástroj jako predátorů a, a, vy určitě nechcete s ním na jeho pole a tam prostě kejvat na to, že chudák Maruška prostě nemá na zmrzlinu, prostě musí žrát hlínu a štěrk a, a, a vy ji nenecháte prostě dát tady ten sedlčí důchod o pěti kilo nahoru sociální systém, když není udržitelný, tak není sociální. Je to, je to sebevražedný systém. Musíme srovnat rozpočty. To je jako naše priorita. Já jsem rád, že se to stává postupně mainstreamem. Já vám k tomu přečtu jedno twitterové vlákno. O to myslím si, že teď nevím, jestli to byl Petr Žabža nebo ne, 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 sklenář. Pravděpodobně já vám ho hnedka najdu. Nebo jste věděli, v jakém stavu jako jsou veřejné finance. A horší veřejné finance jsme ještě neměli, a tím, že jako přišla vláda nová a jako vstoupila do. Jo, je to, je, pamatujete si, a, jestli si pamatujete, přišla nová vláda, nebo ona to nebyla nová vláda, ale vláda Andreje Babiše, přijde v externí událost COVID, extrémní schodky atd. a tak dále. Ale bylo to poprvé, zvládli jsme to. Nikdo moc nevyčítáme Babišovi, že během Covidu byly velké schodky. Nikdo to nedělá. Všichni mu vyčítají až třeba 2021. Jo? Nikdo mu nevyčítá, že, že, že 2020 se prostě veřejní veřejný prachy na dluh. To si nikdo nedovolí. Dovolíme si říct, že 90% z nich nebylo souvisící s covidem a že se asi někdo nažral. Ale budíš. Ale budíš. To nikdo nepoužívá jako argument. Úplně stejně nikdo moc nechceme používat jako argument, že 2022 energetická krize, krize uprchlíků z Ukrajiny, válka, zase, že, že někdo udělal schodek. OK, ale pojďme se bavit o výhledu dál. A, a, a ten výhled dál je, je, je katastrofální. Je to prostě katastrofální scénář pro Českou republiku, která pořád, jako, pořád si držíme to, že nejsme extrémně zadlužený. Ale co není může být? Hele, na pár, na pár, let ztratíte pozornost a jste prostě zadlužený úplně stejně jako západní ekonomiky. Aniž byste měli infrastrukturu západní ekonomiky, aniž byste měli výkon západní ekonomiky, aniž byste měli jako správné držení dluhu. A já, nevím, kolik, já si nemyslím, že moc z nás drží státní dluh. Není to tady připravený na to, nejsme ready na to, být zadlužený jak řekové a italové prostě. Jako teda, to nechceme, to nechceme. A vůbec nechceme dluh jako mají západní země. Dokud nebudeme, pokud ten dluh nepůjde na infrastrukturu. Jo? Deficitně, můžete, deficitně nemůžete platit důchody. To nemůžete, to jsou spální peníze. Deficitně můžete platit, stát si může půjčit, a nemusí to být zrovna stát, ale deficitně můžete platit dálnice. To je investice, která jednoznačně zvyšuje HDP v oblasti. Pokud do každého kraje navedete teď dálnici, pokud to tady celý přesíťujete dálnicemi, kompletně na dluh, tak se vám to vrátí na daních a já věřím, že jako 10-15 let na návratovost. Vymýšlím si, vymýšlím si. To prostě objektivně zvyšuje hospodářský výkon daných oblastí a populace tam. Jo? Kdyby do prostě vedla dálnice, ten region vypadá úplně jinak. Jo, to samé, vysokorychlostní železnice, letiště a, a popravdě teď si úplně vymýšlím, energetická infrastruktura, silný přívody, rychlý data. Tato strategická infrastruktura, když ji dáte na deficit, tak, tak, podle mě se vám splatí vysokým hospodářským růstem. To je v pořádku. Ale sociální systémy musí být udržitelný. Nemůžou být jako, dobře, že se vám na rok vám vypadnou nějaký daňové příjmy a tak si půjčíte na důchody, ale systematicky to jako za jinak stejných podmínek v klidu, to, to je udržitelný. To je v pohodě. Jo? Nikdo vám nevyčítá, že, si, že, že, vám vypad příjem já nevím, z benzínu, protože došel benzín, takže máte deficitní jeden rok. Ale systematicky být uh, neudržitelný nemůže. Protože to znamená, že ten stát zkrachuje. Bude prostě jenom víc vybírat daní, víc si půjčovat a je to ponziho schéma. Sociální systém nemůže být postavený jako ponzi schéma. Jo? Proto jako těch směšných 19 miliard je 19 miliard teď, 25 miliard příští rok, 40 miliard další rok, 100 miliard další rok a 150, 200, 300, 400 miliard. A pak už jste v klasickém řeckém scénáři. A my buďme inteligentní, buďme rozumní a řekněme si: nespouštějme tu, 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 tu sněhovou kouli z té hory a nespouštějme tu lavinu. Nedělejme to, nemáme to zapotřebí, ani na to nejsme úplně připravení. Pojďme si dál užívat to, že když přijde ten COVID, když přijde ten covid, přijde ta válka, tak prostě uděláme masakrozní dluh, ale budeme žít v pohodě. Při těch výjimečných událostech. Nedělíme z toho náš každoroční standard. Takže právě teď je podle mě povinností týdle vlády povinností týdle vlády prostě sesekat veškerý sociální výdaje, veškerý dotace, všechno přerozdělování, jak to jde. Bohužel ten mainstream se teprve jako probouzí, už tady o tom mluvíme jako dobu, ale ten mainstream se teprve probouzí. Brzy se to stane snad, snad jako hlavním tématem. Stanura by měl jako na tom začít pracovat. Měl by začít mluvit o tom, že zdědil katastrofální. Protože 2022 prostě nebyla vhodná doba na to, aby někdo zdůrazňoval, že máme katastrofální veřejné finance. Takže on tam jako rok byl, rok o tom nemohl mluvit a teď on, jako tady vypa teď on to vypadá, že Staniura je jako odpovědný za ty veřejné finance, v jakém jsou stavu. Ale on ve skutečnosti zatím moc není. On jako strukturální roz jako deficity neplánoval. Ne, teď přichází 2023, už je ale rok Staniury. A tady on by měl nastavit linii prostě. Zdědil se neudržitelné finance. Kvůli válce jsem je rok nemohl řešit, potřeboval jsem zajistit, aby lidi měli teplo a aby tady prostě uprchlíci z války přežili. Nebyla to priorita, teď to priorita je a prostě se řeže a řeže se do živého. Protestujte si, jak chcete, prostě máte neudržitelné finance a jestli na ulicích běhají všichni ostatní, kdo měli v životě neudržitelné finance, to znamená naše populace v exekuci tak prostě není čemu divit. že lidi co, co, lidi, co, jsou drtivá většina lidí, tam, tam je nebo byla v exekuci. A není divu, že, že, že navrhujou, aby systém byl taky takový, co zkrachuje. Prostě. No, tak. Takže ta, takže, tak. A, takže tady toho blábolového pána se asi, asi nepustíme. tohle vlastně je můj postoj. Musí se řezat, musí se řezat, musí se řezat. Já, já vám najdu ten tweet. Já to jenom bookmarkuju tolik, že Tady, tohle je to, to, od pana Sklenáře, což je, já, já ho tady čtu rád, hlavní ekonom JNT banky. Deficit rozpočtu na konci února dosáhl 120 miliard korun. Na konci února. Před covidem by to byl čtvrtý nejhlubší deficit za celý rok. Výdaje se zvýšily o 35 meziročně. Kromě výdajů na energie rostly sociální dávky, třeba důchody o 19 meziročně. Takové výdaje dlouhodobě neufinancují žádné vyšší daně. Jo? Podívejte se na to, jak chci, abyste té realitě čelili, abyste ji viděli, abyste si tady ten obrázek vypálil do hlavy. Jo? Takže já se teď schovám kameru, schovám chatbox a chci, abyste ten obrázek viděli. Jo? Tohle velikost průběžná bilance státního rozpočtu v různých letech. Škoda, že tady nejsou popisky jako všech ostatních let, a ono by to asi nebylo úplně zjevný. Jo? To znamená, ten rozpočet jde poměrně stabilní, lineární, jo, je, je stabilní. Já jsem se minule ptal, jestli je únor něčím výjimečný, že je to jako extra špatný ro, měsíc, kdy se třeba nějaká daň nevybírá dobře. A odpovědí mi je, že nikoliv. Já to tady vidím na těch minulých letech. Jo, leden, únor prostě ty měsíce tak nějak, koukám, že květen, červen bývá, že, že, že se i zvedá ta bilance, ale, ale, ne. Jo, ale k závěru roku zase bývá docela deficitní dost. Takže vidíte, že je to kromě středu roku, kdy ty rozpočty bývají vyrovnaný, tak prostě začátky roku bývají deficitní, konce roku taky deficitní. Jo? To vidíte podle toho úhlu, jak to klesá. Jo? Jdete hodně do mínusu, pak to chvilku stagnuje, pak jdete zase hodně do mínusu. To jsou jako deficitní roky. Podívejte se, 2023 začal v takovém nominálním deficitu po dvou měsících, že, tady to někdo říká, máte, když, te, jo, tady to jsou dva covidové roky, tady to je váčný rok covid-covid, ale už v únoru máme deficit veřejných financí, který by byl mezi top čtyřma v naší historii. Bez těch covidových let. Teď to je naprosto šílený za dva měsíce udělat, udělat rekordní sekery. Ale samozřejmě, opět, nechci to házet na Staniuru, protože Staniura na tom má pramálo společného. To jsme my. To jsme my. A teď no, já to já vrátím se k kameru, protože chci, abyste to viděli. To jsme my. Tady není politická poptávka po tom, aby se tady to zastavilo. Takže ji budeme muset nějak vytvořit. Budeme muset prostě o tom mluvit. Jo? Jo? Každý z nás jsme jako deseti miliontina tady toho systému. A ta politická poptávka je potřeba vytvořit, jako začít na tom. Já pevně věřím, že. U, u, už to tom nejsme sami, že už nejsme sami, kdo to tady jako říkají ty neoblíbené věci. Pamatujete si moje, moje ranty o, o důchodech, o tom, že bych zastavil valorizace a podobně. Já si myslím, že to bude velká uh, jo, z ničeho nic. Jako Začíná mít trošku jako, stihomana. Já jsem tady rantoval nad tím, že se musí zastavit valorizace a za chvilku svolali prostě legislativní nouze a začali rušit valorizace. Jo. Začínám se trošku bát. <laughs> začínám se trošku bát. Ale uh, tohle je legislativní nouze par excellence. Jo? Až ve vemou až vemou k, k soudu ústavnímu, že to je neústavní, tak tady ten graf, tady ten obrázek, když ukážete ústavnímu soudu a řeknete prostě, čelíme prostě hrozbě spirály veřejných financí, jednoznačně, pučujeme si z Česká republika si na místo za 2%, půjčuje za 6 a víc, a a a zároveň si půjčuje nejvíc. To je konec. To je konečná. Jako blížíme se ke spirále smrti. Tohle je neudržitelný. Žádný daně vám to nevyřeší. Jako zdaňte si ajkosky, zdaňte baráky. Dobře, třeba vám to, třeba uděláte 50 miliard. A co? Co na tom změníte? Tak prostě tak se to zpomalí a budete pořád v extrémním zadlužení. Je tady systematický deficit, systematický problém. Škrtat, škrtat, škrtat. Nebo to dopadne, zase, jak už jsem vám říkal, tak, že vypukne krize, takže si nepůjde ani pučovat pořádně. A ten dluh, rozumějte, teď je to příjemný, teď si ten stát pučuje, pořád není krize, rostou je rostou inflační období pořád, rostou vý, výnosy zdaní a k tomu teda se zvyšují dávky. Teď to vyřešit ještě můžete. Když teď konseknete valorizace, zastavíte růst platů všech státních, státních zaměstnanců. Vy to nechcete slyšet, já vím. Já vím. Zdaníte nemovitosti, jo, aby se, abyste neřekli, že říkám jenom věci, co se mě nedotknout. Zdaníte mi na Tak prostě vyberete hodně nových peněz a zároveň umí utratíte. Bude to extrémně nepopulární, ale prostě nebo vypukne recese, inflační tlaky skončí, to znamená konec růstu daňových příjmů a všichni lidi začnou na toho, začnou růst náklady na nezaměstnaný, a vy do toho začnete sekat a začnete řezat. Prostě otočený Keynesiánec. Jo. Jak udecháš fotbal s kouřením? To nemá moc společného. To, jako, to je jako, velmi, velmi uh, spojená nádoba. Lidi si myslí, že kouření zásadně ovlivňuje fyzičku. Není to tak. Kouření a ovlivňuje fyzičku, nebo Takhle, kouřím celý život, jo, ale cigarety už nekouřím roky, ale pardon zase za off-topic. Uh, uh, jak to říct? Kouření vede k línímu životu velmi často. Takže fyzička vám upadá tím, že děláte věci, při kterých kouříte, že posedávání, žádná velká fyzická aktivita tak dále. Jako obecně je to jako lenošivý život. Ne vždy, ne vždy. Ale co se týče jako fyzičky... Nevím o tom. Asi, asi pro vrcholový sportovce to je asi jako hotový, ale ty musí mít plíce v úplně jiném nastavení. Co se týče jako běžného člověka, tak to asi ne. Jako, sorry, no. To jako, jako vrcholový sportovci asi cigárko jen tak nedají, i když taky si myslím, že, že, že si ho klidně dají. To nemá moc společného. Spíš sedavý, sedavý život je na fyzičku mnohem horší, protože ochabují svaly, a hrozně se zhoršuje příjem kyslíku z plic, takže, a, takže pak, když se zadecháš, prostě nevědeš schody prostě, a to není kouření, to je prostě to, že se šelínej. Takže, ale jako nedat bych vás jako učil úplně, jenom moje zkušenost a co tak jako znám, tak prostě když kouřil jsem dvě kráby a prostě jsem chodil do posilky, měl jsem výbornou fyzičku a, a, pak jsem prostě celou zimu ne, se nezvednul z gauče a, a, to můžete nekouřit, jak chcete, to prostě zlenivíte, ochabnou vám svaly, všechno vám atrofuje, fuj. Tak. Nechceš ukázat, bratříčku, fond? Dlouho jsem neviděl grafíky od tebe, protože mám všechno na spořícím účtu. Teda mám, mám tam nějaký dolary, u broukra, ale já nic nedržím. Já nemám nic, nic, dokonce i ten Bitcoin jsem prodal, takže já nic nemám. Po třičku fond je nula. A ještě podle mě nějakou dobu bude. Je to hrozný, je to hrozný. Investor. A ukazoval jsem grafy někdy v létě naposled, to už, no a to už jsem, jako, to už jsem byl po odchodu, prostě kolem té nuly, jak jsem byl. A teď, když padnou dolar, tak to bude v mínusu. Já tam k brokerovi v podstatě nechodím. Tak to bude v mínusu. Když vyroste dolar, tak to bude v plusu nominálně v českých korunách. Tak, dobrý. Jak si stojí nic jo? Nic jo, stále roste, nebojte se. Tak jo, pojďte zpátky. Bože, já mám, já mám, já mám báteční náladu, přátelé. Já vím, že to není ono. Pojďte. Takže jenom jsem vám chtěl ukázat tohle. A tohle je jasný signál. Okamžitě začněte vyrovnávat veřejné finance. Je úplně jedno, jak to bude bol, bullet, lidi mají obecně jako dostatečný příjem, ty důchody jsou dostatečný a nedělejte si žádný iluze. A ten argument toho zvýšení rodičovského příspěvku je prostě platný, ale prostě tady bychom měli jít principiálně. Já jako člověk, co, co, třeba bude mít druhý někdy, tak mě samozřejmě nevadí, když by se zvednul rodičovský příspěvek. To je jako prostě tak, tak dostaneme o 40, o 50 tisíc víc, dobře. Ale upřímně, řeknu vám to jako na rovinu, musíme vyrovnat rozpočet, měli bychom být principiální. Podle mě by ty jako priority naše, nemluvím o vládě, mluvím o nás, naše priority by měly být následující. Pomoc lidí, kteří utíkají před válkou, to je jako number one priorita každého civilizovaného člověka. Za mě úplně jednoznačně. Nemluvím o vládě, nemluvím o vládě, o mě jako o občanovi. To je moje priorita, co chci, aby se s veřejnými rozpočtami dělo. Pomoc blížnímu svému to je jinak, já nehodlám participovat na ty nocí společnosti. To je za mě tak vysoká hodnota, že je jako naprosto zásadní. Druhá priorita je vyrovnaný rozpočet udržitelný, aby jsme, když pomáháme, aby jsme měli udržitelné finance. To samé je pro vás. I vaše osobní finance. Když někomu pomáháte, posíláte na Ukrajinu, utečencům, anebo na, český, na, na nějaký český projekty, že jo, někomu na, na, na vozík, nebo na, kolečkový křeslo, nebo něco takového. Vždycky to dělejte tak, aby to bylo udržitelné, abyste sami neskrachovali. To je logický, že jo. Takže, takže, pro mě jsou ty priority úplně, úplně takhle, takhle daný. Takže pomáháme, a zároveň prostě musíme sesekat výdaje, co máme tady v domácím, v domácím prostředí, které jsou následek našeho zvyku z covidu, že když se někomu v něčem nedaří, tak udělá takhle. Uděláte takhle, dostanete peníze. Takhle se, takhle se skur... říkat to slovo. Takhle se zkazila Amerika, celá západní Evropa, celá Evropa v podstatě. Covid. Do toho přišli bankéři a, a bohatí lidi začali opakovat mantru moderní měnové teorie. Vlastně naprostý nesmysl. Jako úplně prostě, že množství peněz je nám fuk. Můžete mít peněz, kolik chcete, inflace nespůsobuje. Tak ta schořela okamžitě a začali obhajovat, že chtějí. Jo. bohatí lidi a elity jsou samozřejmě spokojení v inflačním světě. Jejich, jejich hodnota, jejich majetku roste raketově do nebe. A lidi jsou závislí na, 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 na dávkách. Takže jsou závislí na politicích, který ovládají ty dávky. A, a, a samozřejmě jsou, a ty politici jsou financováni těmi bohatými elitami. Takže jako inflační svět, to je svět, kde prostě 10 milionů dementů dře, aby jednu práci, možná dvě práce, a natahuje ruku k systému. Já jsem součástí toho, já jsem jeden z těch dementů. A, a to jedno elit si prostě s politikama jim zvyšuje dávky. Jo, ještě jo, přidáme vám, přidáme, volte nás, jo, tleskejte mi, ještě, ještě ti dám pětistovku. Ta pětistovka ztratí hodnotu během roku, jako tu kupní sílu, jo. Nikdy vám nemůžou dát víc v přerozdělovacím systému. Prostě cesta do, do čistého socialismu, do toho přerozdělovacího. Stát všechno vezme a přerozdělí potřebným. Volte mě, volte mě, milujte mě, obdivujte mě, dejte si mě na zeď. Jestli chcete být svobodní, jestli chcete cítit svobodu, musíte být nezávislí na centrálním systému. To znamená, potřebujete mít kontrolu nad svými výdeji, nad, nad, svými penězi a, a, nesmíte dovolit, aby se přerozděloval stále víc. To je důležitý pro nás. Pro nás jako běžní pepíky, sedláky, vidláky a, a vás, měšťáky, sídlišť, děti sídlišť, je strašně důležitý, abyste nebyli systematicky okrádaní. Inflační spirála je systematický okrádání nejchučích, nejběžnějších od střední třídy níž. A vede k tomu, že, že, že jak to bylo během covidu, že, jo, že nejbohatší lidi zbohatli nejvíc v historii takovýhle raketový růst. Bohatství Elon Musk, Warren Buffett, všichni Bezos, všichni majitelé akcí a nemovitostí, takhle raketově zbohatli, protože ty nově natištěné prachy prostě zvedly ceny všech, všeho, co není jsou peníze. A když máte jenom těch svých pár švestek, tak prostě a padající hodnota peněz z vás otročí. Tomu, jako dá, se to, dá se to, když se to systematizuje, když proti tomu neexistují jako nástroje, tak se dá říct, že to je jako moderní otročina, ale vede k tomu jako dlouhá cesta. Jo? Jenom ty směry, a nechci znít jako klasický levicový idiot, ale prostě kroky vedoucí k inflační spirále, jsou, jsou kroky k modernímu otroctví, kde běžný člověk má dvě práce, protože prostě to neuplatí neustále mu přidávají v práci a stejně to nestačí a bere vše možný dávky a stejně to nestačí. A stejně to nestačí. A jenom je do něj konzum buy, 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 kupuj víc, kupuj víc. Takový svět nechceme. Chceme svět, že jsou stabilní ceny, občas se daří, občas rosteme, občas stagnujeme, občas je větší nezaměstnanost, občas menší, ale potřebujete stabilní ceny, stabilní prostředí, ve kterém se dokážete orientovat a a dávat si něco stranou a stát se sobě stačným, že jo? Jak na důchodu, tak na jako běžným vlastním investování a tak dále. Takže tak, pardon, já jsem říkal, že ty ekonomické streamy nebudu dělat, že jo? Tak se omlouvám. A stovka od Michala Sládka. Poplatek za pozdní příchod. A jo, by the way, bratřičku, jak se cítíš? Stále mlad, stále mlád. Ačkoliv mi teda psali samozřejmě z, fitka, že na svůj věk vypadám velmi dobře. Nemám k tomu co dodat. A ještě Jirka Honzamach poslal stovku. Ahoj, posílám ti poplatek za vynikající včerejší hymnu. Já Myslím, že děláš zajímavý obsah s chutnou dávkou klauniády a překvapivě moudrým přesahem. Takových tady moc není. Díky. Já ti děkuju. Je mi, je mi ctí být klaunem, i moudrým klaunem. Je mi ctí. A, tak, a ještě Honza Port poslal ještě stovku sem minus den, ale přesto vše nej. Děkuji pěkně, děkuji pěkně. Hele, teď mám oficiálně takový ty narosky, kterým jsem věřil, když jsem si četl ten horoskop. Teď mám taky narosky. <laughs> tak jo. Dobré ráno z Kalifornie. No tady si někdo žije teda. Tady si někdo žije. Tak jo. já bych se podíval na pár výstřižků tady od Pauli, Ta, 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 ta má jako trpělivost brát nejzajímavější příspěvky. Tak se tady pustíme. Já vůbec nechápu, já jsem bez nevěděl, že Foldina ne, je pořád poslanec. Popravdě, já jsem myslel, že ho tam zvou, jako, aby, se, aby se podívali na debila. Juchelka, prosím. Já, to je to Juchelka? Jo, ne. Za faktickou poznámku za ten, za ten. Já si velice vážím paní kolegyně Niny Novákové. Často diskutujeme a ty postoje. A... Vít... Oni na sračky, že jo? Že je vožral jak prase. To jinak není možné takhle mluvit. Ne, já si myslím, že pro vás ne. musí být taky to těžký obhajovat tenhle nesmysl, který se tady... Vy to celý... Celá řada z vás lidsky to musíte cítit, že prostě... Ne, z, musíte cítit. Ty... to musíte cítit. To musíte cítit, že to tady obíráš prostě. Jo. Rozumíš, že ty, ty jsi kámoš, vole. Jo, Ty to musíš cítit. Ne? My jsme tady všichni kámoši, vole. To tady hrotíš, vole? Se sebe podívej. Slyšíte to tam? To, to ten nosohltan, jak není schopný reagovat. Tisíc korun. Pardon. Tenhle nesmysl, který se tady... Vy to celý, vši, celá řada z vás lidsky to musíte cítit, že prostě obíráte ty, ty důchodce o ty peníze. Víte to. Víte. Teď to tady maskujete tím, že že se stanoví, doplatí a tak dále. Použili jste, použili jste tu klamovou reklamu toho... Mm -hmm, špatná artikulace, klamor. Kupka klamo. z Vysočiny, který, který tady běhá po celé Evropě, že, se, že je spokojený. Prosím vás, <laughs> vnímám. Já vím, že to je někdy těžký, taky jsem byl členem strany, která byla v koalici a nutili mě hlasovat ptákoviny. Promiňte, že se vyjadřuji takto explicitně prostě. Prostě dům, no. Měl jsem měl tři důmíčky, tam stojí dvacku, jo. normálně Jindřich Ochradečák hoší, ale s plachtičkou, rozumíte? S flaštička, s plachtičkou. No. Jsem tam měl tři panáčky, no, s panem Kalouskem, no. tak jsem, se omlouvám, že jsem takhle explicitní. No. Je to velmi nepříjemné. Okradli jste důchodce o tisíc korun. <laughs> jak se naklonila, aby to byl schopný přivopilej vyslovit, ne, to nemá chybu, hele. Okradli jste důchodce o tisíc korun, oh, rvete prachy na Ukrajinu, staručili jste se za další úvěry, které se Evropská unie, plácejte si tady, co chcete, vy jste tady, no, jen si zabouchejte, <tějte> ještě, <tějte> ještě, zabouchejte, ono je to, oni vám, oni vám to ty lidi spočítají, prostě lžete tady, jako když a Někteří z vás se dokonce za to ani nestydí a to je prostě smutný. A dáme si panáčka a pojďte všechny, všechny <laughs> Tak ten je teda natrautno. Ten je dobrý. Ale já to vím, lidi, lidi po pár panácích prostě nejde artikulovat tak jako střízlivý. Je to strašný, ty dostažený CV prostě dělají strašné věci a, a, ta motorika té držky prostě nefunguje tak, jak má. Proto prostě ze zásady prostě se nechodím jako ani, ani po jako přípitku, já to prostě nedokážu. Jo, to fakt trvá hodinu, než se srovná ta, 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 motorika tady těch systémů tak, jak má. poté je přihlášen pan poslanec Juchelka. Prosím, máte slovo. A čeká, to jsme viděli teď. Já jsem myslel, že to je... Konečně se koalice proti tomu nelidskému řva, řvaní Láčkovce taky trochu ozvala. Um... Děkuji za faktickou poznámku. Za ten, za te... Já si velice vážím, paní kolegyně. To už říkal. Tak znovu Foldina. Je to částka 1,5 miliardy korun, kterou musíme přispět do fondu Evropské unie a ta bude financovat válku na te? Co to tady povídáte, že tady někdo říká polopravdy? Není schopný dokončit slova, to je taky typický, on si to slovo domyslí. financovat válku na no, co to tady říkáte, že tady slova je tady. Vy tady lžete, jak už ne, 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 ne. A dáme si, a dáme si ještě rundičku. Jo? Maruško, Maruško, ještě Rumíček. S faktickou poznámkou paní poslankyně Maříková, prosím. Děkuji za slovo, paní místo předsedkyně. Vážený pane ministře, Mějde když pomineme teda stane. ty zbraně, které, které tvrdíte, že nám budou refundovány z Evropské unie v hodnotě 40 miliard, tak my jsme na území České republiky přijali nejvíce uprchlíků na počet obyvatel. Kdo to je? Postali jsme největší pomoc ze státu Evropské unie. Výdeje na ukrajinské uprchlíky od začátku konfliktu dosáhly 28,5 miliardy, z toho 20,6 miliard šlo ze státního rozpočtu. Pamatuji si, jak velké emoce vyvolal příspěvek 5 tisíc korun vyplácený jako humanitární dávka přicházejícím uprchlíkům. Nikdo nevěděl, jaké majetkové poměry jednotlivých uprchlíků je. Jestli jsou to skutečně lidé, kteří to potřebují, anebo sem přicházejí bohatí lidé. Já nemám nic proti pomoci lidem v nouzi nemáš, jo. Teď si řekla, že máš ty vole. Pocem. Pocem. Za teda to je nějaká studentka, nebo kdo to je? Ale vy, e, váš kolega. To je jo. Ježíš, to je boží. Se jak je kraká i Maříka. Vít Rakušan sám v médiích přiznal tehdy, že neví, kolik uprchlíků tady ani je. Rozdávali jsme tady pět tisíc dávky, 5000 korun dávku na osobu. Neviděli jsme, jestli ty lidi cestují dál, vracej se domů nebo jdou do jiné někdo někde dostanou další příspěvek. Ano, je to, je to, chaos, když miliony lidí utíkají ze své rodné země. Je to šílený. Zvládli jsme to neskutečně. Jsme s jako, je to opět jako neskutečná premi, neuvěřitelná premisa českého národa, jak zvládá takovýhle situace. Naprostej unikát. Je to jako vedle toho, jak jsme se byli schopni rozejít se Slovákama, každý si jako jít vlastní cestou. Je to ten z toho něco neskutečného. Neskutečný. Takže netvrďte tady, prosím, že nepomáháme, nedáváme finanční prostředky Ukrajině. ano, pomožme, ale nesmí to být nikdy na úkor vlastních občanů. Tak ty vole, pocem ještě jednou. Tohle to chci ještě. Jak nepomáhat na úkor někoho jiného? Jak se pomáhá, aniž byste pomáhali na úkor někoho jiného? Může mi to někdo vysvětlit? Může mi někdo vysvětlit, jak se pomáhá Dejte mi příklad, jak někomu pomůžete, aniž byste něco obětovali. Protože já jinak nechápu definici pomoci. Já to prostě tomu nerozumím. Když mě někdo požádá o pomoc, já se rozhodnu mu pomoct. Já obětuju buď to svůj čas, chci pomoct něco přenést, svoji sílu, energii, svoje peníze, něco. Mě by fakt zajímalo, jak má vláda, která funguje, nemá žádný peníze, ta jenom funguje tak, že bere peníze občanů, ta se rozhodne pomoct nějakým lidem, jak má pomoc, aniž by, aniž by pomáhala na úkor někoho jiného. Pomáhat odsamcať, podsamcať, něco takového tady chcete předvádět, ty puste mě na ně. Pokud a to tady dochází. My tady bereme seniorům, kteří jsou jednou z nejzranitelnějších skupin. Jak jsou zranitelní seniori? Jak jsou zranitelní seniori? mají naprosto zásadně, mají, maj zákonem daný příjem v průměru 20 tisíc korun, v čem jsou zranitelný. Nikdo neexistuje skupina s bezpečnějším příjmem, než jsou důchodci, v čem jsou zranitelný. Jakože že se špatně pedou v že jsou starý, to je, jako, to je ta zranitelnost. Je jako. Neexistuje v České republice, ve světě obecně jsou asi státy, kde, kde, kde zranitelnější třeba můžou být, ale jako v Evropě si teda nemyslím. N jako český senior má nejistější živobytí ze všech jako skupin ve, jako v Čechách prostě. Já když krachnu, tak prostě já ani nevím, jestli něco dostanu teďko, no jako nevím. Každopádně i tak to dostanu maximálně na 6 měsíců. A tohle všechno jako, zmizí, pokud mi někdo nepomůže. Já jsem samozřejmě zdravej, zaklepu, já mám svůj zaklepávací zub, dospělej chlap, který nic nechce od nikoho, já se uživím, i kdyby lopatou, snad budu zdravej. Ale rozumíte, jako, důchodci dostanou každý měsíc svůj důchod, který je, ještě k tomu víme ve velmi dobrý míře, ve velmi dobrý částce, roste raketově, ta valorizace je prostě jako pro ně velmi výhodná. Já neříkám, že se tady chodí prostě v super bohatý uchodci. Já vám říkám, že ten systém je, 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 jim velmi dobře nakloněný. A jako, aby mě tady někdo citově vydíral, že prostě místo 1700 dostanu 700, v době, kdy jako nás straší platově cenová spirála, to je, absu... a, to, to, je, to je SPD, prostě. To je SPD. To je SPD. Já, já, já hrozně... Já, já jako nechci dělat politiku, ale na druhou stranu bych hrozně chtěl být neoblíbený politik, co všem boří tady ty mýty. Rozumíte? Rozumíte? Vždycky potřebujete politika, který říká ty vošklivé věci, co ostatní vlastně nechtějí. Takový ten politik, co bude říkat takový to přesně vy chcete, vy chcete obrat důchodce o tisícovku a já řeknu jenom o tisícovku a zatím jenom o tisícovku. A pan Fiala bude muset chodit a říkat, ne, tak to vůbec nemyslel, pan Tesárek je trošku utrhlý za řetězů. Jo? jo. A, co, a, co, a co český filmy? Co se tady budou... To se tady nebudou točit český filmy? A řeknu prostě, proč by se netočili? Prostě, vlastně, jenom se nebudou točit ty špatný filmy. A nejlepší na tom bylo, že bych byl střízlivej a mezi tou bandou ožralů bych je strašně trolil. já, já samozřejmě nejsem žádný abstinent, jo? jenom abyste si nemysleli. Já nejsem žádný abstinent, zrovna včera jsem, jsem s přáteli vypil flašku Jim Beama, ale já, já nenávidím, a když mám popivu, pivu, stačí jedno pivo, já nenávidím, když to mám pracovat nebo cokoliv dělat. Když piju alkohol, tak absolutně se nevinuji jakýkoliv tvůrčí činnosti, protože vím, že mám jako mentální potenciál 50%, řečnický potenciál a, a, i rozhodovací procesy je absolutně tragický. Takže, takže, takže když jako se, jako představa, že se tam někdy dám jako lahváče nebo pivo, jako v tom, nebo třeba uh, hodně lidí v Praze v kanclech si dává k obědu pivo. To je pro mě naprosto nepředstavitelný. Naprosto jsem jako pracoval s roky, nikdy jsem si ho nedal, protože prostě pak si můžu jít lehnout. Jo. Tak, pardon, zase, zase egoistická vstupka, nezlobte se. No. Takže, jako, aby mi tady někdo vyprávěl, že budeme pomáhat, ale ne na úkor našich občanů, tak by mě zajímalo, co si to v tím jako představuje, ale jako logiku tam nehledám. Protože ty byli takový... Hele, hele, zase, zase, výpitek, pojď. A on je boxer, ne? On je boxer výpitek, hele. Kdyby poslouchal ty vysvětlení, takže <tějí> jako, budeme soutěžit o Oscara v dramatické tvorbě, protože ty byly takový zajímavý vystoupení pánu ministra, <tějí> <i> pana Juračky <tějí> i pana ministra vnitra. <tějí> Jak se pohnul o hlavu, o ten mikrofon, no to snad nemyslíte vážně. <tějí> Pojď sem. to musíte vidět, to musíte vidět. Vystoupení pánu ministru, a, i pana Jurečky, i pana ministra On je úplně našrot, to je... Víte, vy děláte, jako kdybyste žili tím konfliktem, ale ten konflikt tam existuje od roku 2008. Vy jste měli název pro ty dělníky, který tady z Ukrajiny dřeli jako blbci celý roky, jenom ukáčka. To jste si nikdo nespomněli, na žádný děti. Já jsem tady měl děti v roce 2014 a 2016, z Krematorska, z Doněcka tady ve sněmovně, já jsem jim pomáhal, aby mohli vycestovat, protože mi říkali, pa, pane, my žijeme v 8 stupňových ložnicích, v 12 stupňů. V té době, když jste vy měli dbát na to, aby byly dodržovány minské dohody, tak vy jste se otočili zády k celému problému. Dneska se v té Americe smějí, až se za břicho popadají. Vy nám tady argumentujete nějakýma tankama. No za to si ten český důchodce k večeři nekoupí, že nám milostivě dodají Němci tanky, Prosím, leopardy, co si z nás dělal, nebo co? Pro... Jako ští, tohle to, je, já, já to moc neposlouchám, tu sněmovnu, ale tohle to je jako horší, než místní hospoda, jako v Takhle nikdo v hospodě nemluví, jako ani, hele, třeba, třeba jeden známý, tak ten fakt nesnáší Fialu, ale jako ten ho jako echt nemůže, jo ale takhle, že by mluvil, a to jako opravdu dáme jako 10-15 vodek malých. A on, on, třeba spustí. Já se, já se v ospodě, o, o politice nebavím. Jako. Neta, jako znáte to, prostě, jestli se tím živíte, tak to prostě jako nechcete ve volném čase. Většinou se hádáme o fotbale. Že jo? A on, on, spustí. A upřímně jako, prostě mluví líp, jak Foldina, i úplně na šrot, jo. A to je prostě... Se na to podívejte. To je, to je, to, je nízká úroveň i na vesnici. Jo. Jsem teda bedlivě poslouchal ty vystoupení, tedy to vypadá, jako že budeme soutěžit o Oscara. A úplně typický člověk, co jak mu do toho vstoupíte, začnete mu to rozbíjet, tak, za, tak, začne řvát, pojď ven, pojď ven. Jo, jako já vám řeknu, úplně typicky se to za chlapa, jo. Tak vlastně sedíte v té hospodě, prostě pohoda, dáte 10 vodek, a dobrý, jste ožralý, Začala, začíná sranda, on už spustí, on už se zase zavře, takový to klapky na oči, klapky na uši a už si ale svoje, za, tady nemají co žrát, vole, a všechno to řvete těm ukáčkům, vole, já jsem sem tahal děti, rozumíš, co do mě jde, ale já řeknu, no, tak to, to není úplně pravda, že jo? tak zase tak špatně se jako nemáme. A on řekne, já vole, chceš jít ven, vole, jdeš do mě, jdeš do mě, vole, co, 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 co máš za keci, vole, ty, vole, ty frajírku tady, vole, pražské vole, zmetku, vole, pohodné, tak, tak, se ukášne, vole, tak se ukášne. tak řekneš prostě, no tak jo, tak jdeme, tak, tak jdeme ven, jako práce nechci, a tak jako, jestli to máš zapotřebí pak chvilka zvaní, jo, strkanda, prostě ty neuhneš, jo, typicky, jako zase rada, kterou vám můžu dát, jako ze zkušenosti, prostě jim neuhněte a prostě stůjte a, a nechte oni nechtějí, oni nesnášejí a nechtějí dávat první ráno, oni to nenávidějí, protože tyhle ty lidi milují, když jsou, když jsou oběť, oni to strašně milují. Oni, to, jak, to, že u toho stolu on to vyprovokoval, je mu úplně jedno, to oni si překroutějí, jak chtějí. Oni potřebují být oběť a na to potřebují, abyste do něj strčili nebo abyste mu dali Facku. Takže když si stojíte a prostě říkáte, já s tobou nesouhlasím, jako ty, a ty chceš jít ven, jako ty se si... Většinou to dopadne tak, že ten člověk vůbec neví, co má dělat. Protože on vás nechce napadnout, protože to znamená, že pak není Benga prostě. A a, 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 týpek bude muset vysvětlovat, že někoho napadl v hospodě. Prostě, to je, tak to je. No. Takže jenom tak zase maličkost. S takovýmhle lidma mám zkušenosti jako hromadu. hromadu. A, a, to jsou, a to se bavíme jenom o vesnických zkušenostech. Ty, ty, ty prostě, tak ty, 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 zase naopak, že tam jak je víc lidí, tak v tom davu ty se zase perou radši. Ty, jo? ono, ty vesnické rvačky, nevím, jak to funguje na vašich vesnicích, ale u nás, když je rvačka, tak, tak, to je spíš strkanice. Jako. To je jako když to začne lítat jako o strema, že se někdo začne fakt mátit jako do hlavy, tak to jsou z toho vážní problémy. Jako. Hele, Okamura, ten aspoň je dost přízlivý ne? Co? Fialovi vládě je to úplně jedno. Vy se, jde zatáhnout do války. A. Ministrině války, Černochová z ODS, ta jenom válka, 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 zatáhnout do války. Jak se bojí. Se strašíte veřejnost, termíny typu výběrová mobilizace. Jak se bojí. Jak se bojí prostě. Že už byste nejradši poslali naše občany do války. mám pro návrh. Hmm. Když tedy chcete dělat výběrovou mobilizaci, o které hovoříte, a chcete zatahovat Českou republiku do války, tak byste příkladem vy, ministři, paní Černochová, pan premiér Fial. Jak se sám hlavě, jak se bojí prostě těch dominantních, jako Černochoví se bojí jednoznačně jak si v hlavě prostě usmyslel, tak já si teďkom vymyslím, že jdeme do války. Teď si usmyslím, že nás mobilizovali. Takže teď v mém světě prostě jsme mobilizovaný. A teď prostě jim vyčítám dobře. Takže v mém světě jsme ve válce, jsme mobilizovaný. A teď já si usmyslím, proč není mobilizovaná paní Černochová? Hm? Proč není pan Fiala na frontě? Rozumíte, on je, on je, prostě v hlavě úplně v jiném světě. Jo? Oni, oni jsou spokojení, oni, oni žijou na obláčku prostě. Jo? No. Přijede si limuzínou prostě do Práglu ze svého muzea roliček toaletních papírů. Přijede si do Práglu, bere dvě kila, nebo já nevím, kolik okamura bere. Jemu to sotva stačí, protože prostě <laughs> finanční gramotnost level prostě lední medvěd. Přijede si, vystoupí si ve svém saku za, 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 kilo prostě. Dojde si tam. Jo. Jak se tam sedne? Prostě. Teď tam Černochová. Tak... Hmm, hmm, hmm. Dominantní, dominantní, autoritativní ženy, že jo. Sakra. Prostě. S těma neumím. Co s tím? A teďka říká, tak co je budu kritizovat dneska, tak si vymyslíme. Tak třeba, třeba, třeba začala válka, nevím, třeba s Ruskem, Polskem, Německem, to je jedno. Tak někdo, někdo na nás střílí a teď je mobilizace, ale tady ty ministři nejsou mobilizovaní. A teď jde k pultíku a vymyslí si prostě, vlastně, proč nejste, proč, proč nejste, na té frontě vy? Proč to musí být český občani? Žádný český občani nejsou na frontě, ale... <laughs> já to miluju, já, já miluju, jak oni si prostě vytvoří ten svět. Tedy chcete dělat výběrovou mobilizaci, o které hovoříte, a chcete zatahovat Českou republiku do války. <laughs> já jen čekám, kdy prostě začnou neironicky doporučovat mírovou smlouvu s Polskem. Jo, jak, jak si v té imaginaci vymyslejí, že prostě bojujeme s Polskem už dva roky. Jo. <laughs> Přivedu... <laughs> <laughs> jo, třeba přijde a řekne, paní Černochová, proč neuzavřete příměří prostě s Polskem? Víte, jak to bylo s litiem, když vymysleli litium, že jo? To je to samé, prostě si vymyslíte imaginární svět, ve kterém nám prostě Australani kradou litium prostě z cínovce a prostě řvete, prostě jo, to je vrtění psem, jo. Tak byste příkladem vy, ministři, paní Černochová, pan premiér Fiala, že jste do první linie na Ukrajinu s vašima rodinama. Přesně, přesně. Válka to je, jako jestli něco víme o válce, tak válka to je boj na přední linii. Všechno to ostatní, ty ekonomiky zatím, to se vůbec války netýká. To prostě... Ukažte nám to. <laughs> vlastně to, vy... to nikdo vás neudělá. Protože teraz lidi poskám v hospodě, tak já tam chcípám smíchy prostě. To je strašný. To je přece příšerný. To ten to, toho víte, že na mě, na mě, třeba když na mě někdo hlásí, někdo, když, když, když pijeme a už je jako pozdní hodina a někdo se mi chce vysmát, že jsem youtubák, u nás se říká youtubák, tak na mě hodí, že nemyslete si, jako, nemyslete si že jako youtuber, to jsem, spíš jako trošku, to jsem spíš exot. Já jsem rád, že si na to jako místní zvykli, že prostě se živím tady tou divnou prací. Ale jinak jsem prostě exot, že jo? Takže prostě, když jsme přivožrali, tak, tak, taky na mě hlásej. Ale upozorňuji vás, že i přesto, že ty lidi a často se liší v názorech, že jo, že, že přesto, že mna, řada lidí se mnou nesouhlasí, nikdo na mě vožralý neřvedí, běž, běž na Ukrajinu do frontu. Proč? Protože i nej, nejvíc vožralý můj vidlácký soused prostě je dost chytrý, na rozdíl od pana Okamury, aby věděl, že válka je prostě fakt proces, který není jenom vo frontě, ale i o jako ekonomice, zásobování, politice, veřejným mínění, pomoci uprchlým a tak dále. A že ta válka a její součástí je každý daňový poplatník i ten nejvíc ožralý prostě člověk, který na politiku kašle a nesleduje jí, je prostě inteligentnější než Tomio Okamura. To je prostě, to je prostě potrava pro, pro, pro lidi s mozkovým potenciálem drceného kamení. Jo, to, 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 je fakt tenhle úroveň. Proto je to tak funny, proto je to tak zábavný. Já jako demokrat stojím za tím, aby i Lúza měla svoje zástupce v parlamentu. V pořádku. Jenom prostě ne, jako rozhodně je nebudu respektovat. To, to po mně nemůže nikdo chtít. Já jsem, jako, mám principy, mám nějaký demokratický principy. Lidi by měli mít své zastoupení, nehledně na to, jak, je, jako, to, to, je demokracie, to je princip demokracie. A já jako civilizovaný člověk je toleruju, dokud to samozřejmě jde, dokud nedochází měli k násilí tak účinně. jako by nestačilo to zdanění, že jo? ty peníze, co musíme zaplatit. Takže to je v pohodě. Tolerance v pořádku. Tolerance v pořádku, si slyším mladý, zapnul klavír. <laughs> Tolerance v pořádku, ale respekt, respekt to je, to je, činy zasloužená věc a není moc lidí, kteří respektuju a, a, nikdy nebudu respektovat nikoho takového. to se už nikdy nestane. A nejlepší na tom je, že když těmhle s těm lidem neprojevíte respekt, oni si myslí, že ho mají, mít. oni si, hloupí lidé si myslí, pletou si toleranci s respektem a, a jo, začnou plácat nesmysly, myslí si, že mají mít automaticky respekt. Že to je demokracie, že je nikdo neoznačí za hlupáky, že je budou všude zvát a tak dále. A, a když jim ten respekt neprojevujete, a tak začnou říkat, že žijou v, to, v totalitě. Ne, jste obyčejní kreténi a nikdo se s váma nechce bavit. Protože ve svobodný společnosti, nejenom, že vy si můžete plácat, co chcete, ale ostatní se s váma nemusí bavit, nehledě na to, jak velký papaláši jste. A to je krása svobody to je krása svobody, kterou jsem jako opravdu v plný míře jako ocenil až v minulý rok, kdy hromada lidí je svobodná v tom se chovat jako idioti. A já jsem zjistil, že já jsem vlastně svobodný v tom je tak nazývat. A nehledě na to, jaký jsme měli společný politický linie a neměli, já je můžu nejenom tak nazývat, a jen to můžu říkat. A, a tím, že jsem nezávislý díky vám, tak vlastně mi je jedno, že jsem si někam zavřel dveře. Takhle. Za, hele, páteř máte jenom jedno lidi. Jo? Občas stojí nějaký prachy, ale ve finále se vždycky vyplatí. Protože z protože páteří, když párkrát odoláte tlaku a, a, a v životě tlaky přijdou hodně velký, to se nebovím, jako i v osobním životě, v rodině všude přijdou velké tlaky, držte si svojí páteř, stůjte si za svým. Měňte názor jenom, když nemáte pravdu. Nepodléhejte citovýmu vytírání. Držte si svoje. Občas to chce koule, ale to je investice, která se vám vrátí tisícinásobně. Pak se přestanete bát úplně všeho. Úplně všeho. Jo. Víte, když jsem začínal, hrozně jsem se bál, že mi smažou kanál. Už jsem se toho už se dávno nebojím. Já prostě vím, že jako člověk už tak budu kopat. Kopat kanály. Co jako? Kopal jsem, kopal. Dělal jsem ve fabrice, dělal. Nebo budu dělat kancelářskou práci. jedno. Nemějte strach z takových lidí a z takových lidí už vůbec ne. Nenechte se zastrašit. Protože pak každý jednotlivec, každý silný jednotlivec, každý silný sebevědomý jednotlivec, když se pak najdou a spojí, činí naprosto nezlomnou komunitu a národ. A pak se vám nestane žádná komouřská revoluce, žádná fašonská revoluce, žádný diktát a ten stát na vás nemá páku, protože ten, ty voliči a mu dávají fakáče. Pardon, pardon, jsem nějaký sentimentální. Okamuru stačilo, je blbý jak tágo. Ještě tady je nějaký okamura, tak třeba řekne něco zajímavějšího. Jo, to znamená do občanské války navíc. Co zase občanské? občanské války. Kde jsou jasné rysy v občanské války? zase mele? Rusko napadlo Ukrajinu. Rysy občanské války. Co to? to znamená, já vám říkám, nestrašte na nás a dávejte peníze našim lidem. Neokrádejte, Neokrádejte důchod, neok... tě, že tě, tě zase straší, hej, jak si furt stěžují na strašení, ty vole. Hele, kousek v je vole válka. Jo. My se jí úplně jako nebojíme. My jsme jenom ochotní prostě OK, tak chcete nás zabíjet dobře, zemřete vy. To je jako celý, to je celý. Jestli se bojíš, jako kámo, ale ty se bojíš jako ženských, jo, tak, tak, tak ne, nestěžuj si furt, že tě někdo straší, to jenom ty se bojíš, to je projekce tvýho vnitřního strachu a nejistoty. Okrádejte těch 3,5 milionů lidí, Okrádejte. Nikdo jim nic nekrade. Valorizační mechanismus. E, jo, a vůbec není pravda to, co říkají někteří vládní politici, že tento valorizační zákonný mechanismus nepočítal s vysokou inflací. Teď jsem tady viděl před chvílí jakéhosi vládního poslance, jehož jméno neznám, ale stojí tady po mé pravici, jak si klepal na hlavu, když jsem mluvil o tom, že nemáte okrádat 3,5 milionu důchodců. Já si zase klepám na hlavu, proč vy okrádáte 3,5 milionu příjemců důchodu. Je to, je, to, je to, je to, ošklivý zločin proti, proti lidskosti. Valorizace je lidské právo. Takže tady vidíte, jak se tady arrogantně chovají ještě i při mém vystoupení poslanci vládní pěti koalice, kteří když tady brání tři přijde... okay, udělám asi hrníček slzy, slzy, o kamury. To je bulení, to se nedá vydržet. Tak, co máme tady? Týden bojujeme. De facto bez předstávek. Když se podíváme na takového řidiče kamionu, tak ty musí si dát povinnou zákonou pauzu, protože by mohli způsobit dopravní nehodu. Já mám za to, že my tady můžeme způsobit taky velkou nehodu, ale pro 2,4 milionů obyvatel. Tak já budu rád, když moje pozměňující návrhy podpoříte a rozhodně tím nikomu neuškodíte, ba naopak uděláte těm potřebným velkou radost. Děkuji. A to je někdo z opozice tady toho? To je nějaký kničitel. Kni to se mi líbí. Děkuji, pane poslanec. Bu... Vy si to rozhodně měli zasloužit, my tady za ně čtvrtý den bojujeme, de facto bez předstávek. Když se podíváme... Je to něco úžasného, když poslanec si myslí, že, že pracuje. Prostě. Předá hodnota jejich čtyři dní nula. Na takového řidiče kamionu, tak ty musí si dát povinnou zákonou... Ne, nemusí. Musí si ji dát, protože je to následně vymáhaný, ty, ty, hovado. Když už dáváš příměry, ty vole, tak řidič kamionů si musí dávat ze zákona, protože ty a tobě podobný z toho k tomu donutili. Řidič kamionu by normálně si třeba mohl je vymyslet sám ty povinné pauzy, že jo? Jo, nebo teda nepovinný pauzy, by si sám dal pauzu, když se cítí, ale kvůli vám má povinný pauzy. Takže ty tady nepřipodobňují k někomu, koho násilím nutíš spát 40 kilometrů od cíle prostě. Protože mu prostě systém řekl, že musí spát. Jako. A mimochodem já tady nechci navrhovat změnu systému. Já tady nechci vůbec o tom polemilizovat, jak to zvedlo nebo nezvedlo nehodovost, snížilo to mi jedno. Jenom vám říkám, že řidič kamionu si musí násilím dát pauzu, takže se s ním vůbec nesrovnávají. Pauzu, protože by mohli způsobit dopravní nehodu. Já mám za to, že my tady můžeme způsobit taky velkou nehodu, ale pro 2,4 milionů obyvatel tak já budu rád, když moje pozměňující návrhy podpoříte a rozhodně tím nikomu neuškodíte, ba naopak uděláte těm potřebným velkou radost. Děkuji. Co pak se to další den, kecat, co tady máme dál? Koalice, kteří si prosadili skokové zvýšení svých platů, se to těžko představuje. Zkuste se vcítit do složité situace českých důchodců. Složitá situace českých důchodců. Je pátýho, nebo kolikátýho chodí důchody? Až desátýho? Já myslím, že možná pátýho chodí, ne? Nebo chodí až desátýho? Přijde důchod, prostě složenka, vezmu si peníze a pak z nich měsíc žiju. Je to šílená situace, katastrofální prostě. Hele, sorry, já vím, že v České republice existují chudí lidi a chudí důchodci. Každopádně jako systematicky ty penze jsou nastavený prostě tak, že prostě fungují a jsou neudržitelný. Bulte, jak chcete. Nemůžeme vám dávat věci, který nemáme. To je jako jasný. A opět jako důchod je nuda. To není komplikovaná nuda. Máte odžito x let. Máte majetky, když se vám dařilo, nebo nemáte a jste závislí jenom na tom důchodu. Chápu. Ale co je na tom složitýho, v čem je vaše situace složitá, svých platů se to těžko představuje. Zkus... Ano, těžko se mi to představuje, prostě. Těžko se mi to představuje. Co se mi těžko představuje? Jakože dostanu každý měsíc dávku. Jako, co se mi na tom těžko představuje? Ne, vcít... Ne, ne, já to, já to bulení, já to nedávám. Já, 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 já do politiky nepatřím. Nějak. Já, já, já to prostě nesnesu. Já to prostě nesnesu. Já ty lidi budu urážet, prostě. Vy chcete volit, ale já vás nemám rád. Já mám vemu peníze. Já jsem zjistil, že není v České republice skupina, kterou bych, který bych, kterou bych ne, ne, neměl v plánu obrat o státní peníze. To je strašný. Mě by volil jenom debil. Ti do složité situace českých důchodců. Zkuste si představit, že při nákupu potravin zvažujete, či koupit čunku nebo sír zkuste si představit situaci, že již v březnu začínáte šetřit na vánoční dárky pro svá vnoučata. To je ono. Mám pocit, že pro poslanci... Slyšeli jste to? Zkuste si představit, že už v březnu šetříte na vánoční dárky pro svá vnoučata. Nejoblíbenější činnost všech seniorů. Šetřit a pak udělat z těch ušetřených peněz radost. Suverénně, suverénně. To prostě je seniori prostě milují dělat radost mladším generacím. To si mám představit, že je jako, to je ta těžká situace. Já nevím, jak dlouho na dárky šetříte vy, ale a já třeba od března taky. Úplně normálně. Jako. Je, to, je, to, je to hrozný. Jo. A teď si představte to peklo. Když prostě jste třeba jako chučí důchodce a prostě nenašetříte na dárky a nikomu nedáte dárek, protože prostě nemáte dost peněz. To je peklo, co? To je úplně strašný, jako ta představa. Jako co je? Lidi, můžete pře... Prostě, tak, nikdo nedá... tak, někomu nedáte dárek, jako? Pořád prostě se najíte, to je důležitý, prostě. To je přece to důležitý. Jako, jestli tady Šilerová prostě citově vydírá, že někdo šetří od března na dárky, to je jako budeme mít teď lidský právo, že prostě je, je, je lidským právem šetřit prostě nejdříve od září, že platy, nebo důchody prostě, platy ve veřejní sféře a, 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 výška důchodů musí odpovídat tomu, aby si průměrný důchodce mohl v klidu žít a začít četřit na dárky až jako od září. To je naše nová norma utrpení. Prostě ty ve paní, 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 Jaruška prostě bohužel šetřila už od srpna. No. Ty voleno. no, to mi neříkají. Tohle je příklad jako utrpení, co nám co vám tady opozice předkládá. Jako. Sorry, to, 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 teda trpím víc, ty vole. Těle, jako množství, množství času, který já mentálně zpracovávám a mentálně se rozhoduju, než jako chlap v nejlepším věku udělám nákup ve výšce půlky průměrného důchodu, než já, jako už, než já jako utratím 10 tisíc prostě za nepracovní věc, samozřejmě nepracovní nástroj. Jo. To, to by paní Šilerová jako koukala. Jak dlouho jako já se rozhoduju, než, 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 než něco koupím, jako drahýho. Já každý den lavíruju nad tím, jestli mám zrušit prostě Netflix, nebo nemám zrušit Netflix prostě. Abych měl, jako, abych měl, co, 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 pro moji rodinu je největší jako užitek. Jo, zasnou tady žárovka a budu poslouchat šilerku, jak si stěžuje, že prostě babička od března šetří na dárky. Ty vole, co je to tohle za ubulený národ, sakra, a ne národ, já vás nechci urážet. Co je to za ubulenou reprezentaci? Ty vole, tak jeden, jeden, ma, jeden, magor tráví kompletní čas, že závidí, že lidem, co už sem utekli před válkou, jsou mimo svoji zemi, prostě, žijou tady různě ubytovaný u spousty z vás. Ten jim závidí, že mají prostě co do držky a nejradši by prostě Maříková naběhla ty vole. A každýho z nich prostě zhodnotila, za kolik má na sobě hadry, kolik má dat v telefonu, jestli si nežije nepoměry a jestli nežije kvalitnější rohlík než Čech. Tohle je jako full naci Maříková SPD. A druhá přijde ty vole a řekne, a můžeme pomáhat, jako jasně můžeme, ale jako jestli důchodci šetří na dárky už jako od března, tak to si nedovedete představit, jak je složitý ty vole. Mám fakt těžkou, těžký problém s tímhle těžký problém. Co máme tady, Juchelka, ty vole. Já vůbec nerozumím této vládě, vůbec nevím, o co jde, vůbec. Kámo, ty nerozumíš vůbec ničemu. Jediný, čemu rozumíš, je, a to, to se naučil velmi dobře, když přijdeš do mekáče, tak řekneš XL, cokoliv, hlavně XL, ty vole. Vyžraná držka. Strašný, tohle, Strašný. Pojďte, jdeme se podívat na Vrábelovce. Tohle to byla tra tragédie. Nula konstruktivních argumentů. Nula. Nula. Jak zastavit systematický problém valorizace ve vysoce inflačním období, aby se to ne nepodporovalo cenově, platově cenovou spirálu? Jak? Nic. Bar tak, jsme u Barči, jo? Barča píše, někde jsem četla, že v ruském Permu vyrábí firma Promobot roboty s lidskou tváří. Jeden jim evidentně utekl. Vždycky budu podporovat všechno a všechny, kteří bojují proti rusku nacizmu. A je to zase? Historie se opakuje. Je to zase Rusko. Tak jsme zase nacisti. To bych se... S... Sakra. Já jsem to... To mi to nemůžete říct, že jsem nacista, ty vole. No, teď co? Já jsem to nevěděl. To se vám tak stane. Opravdu, hele, to je plíživý nacismus. Jo? To se vám tak stane. Jste, jste principiální demokrati zastánci svobody slova a, a oni mi to ty komouši ale říkali, ty piráti mi to pořád říkali, že jsem nacista. Oni mi to říkali, že jsem typický nácek a je to potvrzeno. Já jsem to, ale já vám přísahám, já vím, já vím, že to u soudu ne, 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 nebude obhajitelný, ale já vám přísahám, já jsem to nevěděl. Já jsem to těm pirátům, piráti, šo, během voleb to bylo pořád, prostě, vy jste komuši, ty jsi nácek, seš nácek, seš nácek, prostě. Říkali mi to pořád, seš nácek, zelený, seš nácek, seš nácek, seš nácek. A já jim říkal, ne, vy jste levičáci, kecáte. No a teď mi to potvrdí, prostě. Teď mi to po, po, potvrdí ultrapravice. My jsme celou dobu nacisti. Já jsem to nevěděl. Zelený měli pravdu. Progresivisti měli pravdu celou dobu. Jsme Fašisti, nacisti. Tak jo, malýme krám, přátelé, konec. Konec tohle z toho, z kanálu, konec vysílání, jsme nacisti. Rusko bojuje proti nacismu a já podporuji boj proti Rusku. Logicky. Logicky. No nic, no, jdou se kreslit na, na stěny takový ty znaky, no. To je strašné. No tak tohle, to teda, to jsem teda musím říct nečekal. Ke 33. teď, když mě je 33, tak jsem zjistil, že jsem nacista. No, to snad A co s tím bude dělat vy, jako? Co s tím... No. Tak si to možná mi navrne nějaký řešení, hm? prezidentem, Vladimírem, z nejvlastenečtějším... Pardon, pardon. Zase? Historie se opakuje. Je to zase Rusko. V čele s nejvlastenečtějším prezidentem Vladimírem Vladimírovičem Putinem. No, no to je... Takže modleme se. Má naprosto pravdu. No to snad ne. Ty hlupáci, i vy, Ukrajinci. Vy chujlové. <laughs> modleme se všichni za zdraví Vladimíra Putina. To video je jak zrcadlově, nebo čumí do kamery během jízdy, nebo sedí vzadu? Vzadu asi. Protože Děkuji. Protože by idioti tupí, kdyby tam nebyl Vladimír Putin, který je rozvážný. Rusové mu píšou Putinovi, že je moc měkký. To píšou Putinovi, že je moc měkký. Ano? Modleme se za jeho zdraví. Protože, když by tam nebyl Putin, Vladimír Vladimirovič, Putin král. Ty jsi ruský král? Cár. Cár. <laughs> ano? Tak z Ukrajiny není absolutně nic. Vás na to upozorňuju. Z Ukrajiny není absolutně nic. A možná... Moře. Možná možná, možná... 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 Ano? Není... Už ani nic ze zemí, kteří podporují nacistic. Ano, Putin ví moc dobře, co dělá. Západní nacistická koalice se nám tady šíří. Ano, je to skutečně pravda. Pájo, no, tak co, hajluješ? Pájo, hajluješ? Jdeš na bandera party do Plzně? No, pizdo. do. Ty jdeš taky? na bandera Party, budeš tam hajlovat? <tějí> jsou, jsou boží, musím říct. Přísná, přísná. Přísná, přísná. Má naprosto pravdu, samozřejmě. No. Víte, víte, s Ruskem to je... Rusko bojuje proti nacismu přesně tak, jako je KLDR, demokratická země. Prostě. <tějí> je, prostě, je prostě krásný. Ještě oni vyrobějí prostě znak té operace, jako půlku hákáče. Prostě zetko a je, je, to... Má naprosto... Západní nacistická koalice. Jednoznačně prostě. Kdo by to byl, vlastně, by byl řekl, že Izraelci budou podporovat nacistickou koalici ukrajinskou? To je teda šílený. My tak. Chceme Ladislav Vrábel odchází od soudu. chceme mír, my Češi chceme mír, my chceme mír, my Češi chceme mír. My chceme mír, my Češi chceme mír. Svobodu prodáme za hajzl papír. My chceme mír, my Češi chceme mír. My chceme... Tady má chybu. Ještě se to nechytlo, ale uznejte, vydám single tady s Tomášem Kinslem, který to, který to nahrál. Vydali jsme single. Teda konkrétně to je Tomáš Kincel, ale budíš. <laughs> Vydal jsem to já, rozumíte. A za chvilku už, a jako za 12, za 24 hodin, už se zpívá po ulici. Podívejte se. Je to, je to, je to, je to hit. <laughs> je, to, je to hit. <laughs> bomba, naprostá bomba. A on tu holubici podle mě vypouštěl, to ani nemusí být to video. Vdejte mi vteřinu. A tady je nějaký proslov. Na Raptoru jsem se dočetla, že před soudem zavráběl demonstruje tak 300 lidí. 11. března a později věřím, že 11. březen bude jen začátkem procesu, který povede k tomu, aby vláda Petra Fiali skončila. Protože ta vláda naší zemí škodí. A jedenáctého... Třista lidí, no. no. davy, hele. A tady v Rábelovi příznivci na chodbě soudu. Chtějí ku podivu taky mír. ...zohory, které se na podivu přát s jsme se dostali k tomu, že chodíme k soudu. My chceme mír! My chceme mír! Horší než 89. horší než, než za komunistů. Přátelé, já vám musím ukázat tady ten naprostý game, který nám uh, sehnala Barča. Uh, něco z doby covidu, přátelé. Spěte klidně. Nezávislí nacionalisté i v této těžké době, kdy musí vymýšlet, jak se vyhnout imaginární mobilizaci, stále provozují příhraniční hlídky a monitorují nelegální migraci. Já jsem myslel, že to je starý video, ne, je to, je to nový video. Uh, takže nezávislí nacionalisté CZ, přátelé, hlídají naše hranice. Já si myslím, že to je z covidu teda. Pardon, uvidíme. Dobrý ráno, vážení přátelé, občané. Jistě si pamatujete na naše příhraniční hlídky, které se děly před dvěma roky. My se dneska jdem podívat, jak to vypadá na našich slovenských hranicích, aby jsme měli představu, jak to vlastně ten ministr vnitra Rakušan pojmul a jaký rozkazy vlastně ty naši policisté dostali. Přátelé, já, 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 já bych se rovnou vyjádřil jakoby k, k setupu, k základnímu setupu bych se vyjádřil, ano? Takže tady vlevo <laughs> máme... Hmm. Co, co, vám budu povídat? Já bych jim pustil to video, jak ten ruský učitel vomládil tým máničce tu držku vozeť, uh, vozem. Jo, tak přátelé, za prvý, jako čeští nacionalisté, Puste si Arnolda Rimra a kvalitní sestřih pro boha. Co to je tohle? Sto? Já sám jsem objednán k holiči, chci na rymra pěkně. Rýmr. Jo? Za druhý, a tady máme bezpeč alternativní bezpečnostní informační služba a, CIA v jednom. A to je základ našich nových tajných služeb. A to, že je tajný, zjistíte tak, že, že jak je oblečený, je nenápadný. Ta černá na té bílý je hodně nenápadná, úplně se ztratí. A ty braille znamenají, že je tajný. Vůbec nevíte, kam kouká, nemáte tušení, jaký všechny informace má. Černá čepice zajistuje, že ho dron ze zhora nedokáže identifikovat. No a samozřejmě nejmenší ze tří musí být líder, tak už to bývá. Každý gang je vždycky vedený. To si všimněte, mimochodem, to je docela zajímavý společenský jev, kdy muži nižšího vzrůstu a většinou vedou a skupiny lidí, většinou. Protože já si myslím, že to je nějaká jako, a tím jak, jste, jak někdo vyroste jako nižší, tak se stane autoritativnějším, protože my vysoký, my vlastně neznáme ten pocit, když jste jako, jako, jako nižší a podle mě to musí být mezi chlapama nepříjemný pocit. A Velmi často lidé nižšího, muži nižšího vzrůstu mají mnohem větší drive vést jako ve firmách, vlastně všude. Jako prostě. ten drive máte tím, že znáte ten pocit, že máte nižší zrůst a, a je z toho nějaký vnitřní komplex, jako, tak prostě vám to dává obrovský drive. A, a takže úplně typicky prostě nejnižší člověk vede, vede, tady tu skupinu. Já vás nechci připodobňovat tady k tomu. Já chci říct, že to je poměrně častý společenský jev, a kdy, kdy, kdy muži nižšího vzrůstu se dostávají do vedoucích pozic. Zase jsem si našel oslímostek na nějakou myšlenku. Není to napoleonský komplex přímo, jako tak bych to přímo nenazval. To je podle mě jako extrémní projev. Ale prostě tím, že já jako vysoký to neznám, ale prostě jako spousta mužů prostě je jim to nepříjemný, že prostě k někomu se koukat prostě nahoru, že jo? Tak prostě sami prostě si vybudují tu pozici, naučí se prostě ty charakterové rysy, naučí se to chování, které je autoritativní, a úplně typicky jako, ne, jako nejagresivnější muže, který jsem poznal, byli jako zrůstově nejnižší a, a často to z toho pram, pramenilo. Jo? Prostě chtěli dominanci, chtěli, chtěli to. Hm? Tak to prostě je. No. Vypadá na v slovenských hranicích, aby jsme měli představu. Bez urážky prostě. Je to prostě nějaká jako sociologická záležitost. Bez urážky. Jak to vlastně ten minister vnit... A klobouk dolů před každým mužem, který to na sobě nenechá projevit. No? Třeba kušan pojmul, a jaký rozkazy vlastně ty naši policisté dostali. Zdravím vás už dneska po třetí z československé hranice. Jak vidíte, jsme tady u hraničního kamene. Za náma je vidět oficiální přechod, který vlastně je normálně střežen policisty, tak jak nám říkají. Zde, když se podíváte podle záběru, uvidíte, že je zde klasický volný přístup z České republiky na Slovensko kde teda je možnost vlastně nelegální migrace úplně bez problémů. <laughs> je, tohle ten týpek je absolutní unit, ale absolutní. To je neskutečný. Všechno se to dá dneska vlastně vysílačkou zařídit. Hej, ale on je fakt jako hustej. Tohle ten týpek vlevo je naprosto hustej. Má luxusní vlasy. Úplně libový vlasy. Je, tohle by mohl dělat jako reklamu na, na Drive Vetter Taft. Jo. Kdy teda ani nejsou, nebudou vidět ty migranti, z policejního stanoviště, který je tamhle na tom mostě. Jasně, takže kdyby náhodou potom z tom poli někdo někdy prošel, je možný, že by přešel. Ten neskutečný, ten neuvěřitelný. Obávám se, to, dovolím si říct, že takových míst může být v České republice víc, což mi přijde naprosto šílený. Tak se to představit prostě? Jak je vidět, tak bez osnatých drátů bude migrace existovat. Milionová migrace. Tak jo, přátelé, Máte tady nový politický program. Ože... Obeženeme obe to osnadným drátem a, a, a když ho sem dáme, tak se nemůže stát, protože jako lidi nenosej kleště, rozumíte. Plot je nepřekonatelná překážka. V hlavách těchto mužů je plot nepřekonatelná. To je absolutní unit. Ten v modrý bundě, to je absolutní dominantní prostě zabiják. Pum, pum. Jak... jak chodí a má ty ruce od sebe? Jo, to je prostě andělská tvář a dole bake, prostě. Lev, český lev. A tady česká verze, jak se jmenoval Var... Varus, varis, Varise ze hry o Trůny, jo, nenápadný. Jak vidíte, opět jsme tady u hraničního potoka který se dá přeskočit dvěma skoky. Takže i teď v zimě, pokud, pokud by to byl nějaký mladý silný migrant, jiný jsem ani k nám nechtěj, tak vlastně ho přeskočí na jeden zátah. A starší migranti by museli skočit do půlky potoka a následně by mohli doskočit. Takže tento vodní příkop nevyhovuje normám českých, vlast, českých nacionalistů k obraně vlasti. Požadujeme hluboké příkopy. Já se z toho zblázním, ty Starší migrant se musí potupně přebrodit, nebo třeba, a teď pozor, jo, si veme holinky. A není ani, hluboký. Bože, co to je? Teď je to, teď je to v louže. Mělký, že opravdu stačí smočit Smotě. Vidíte ani koule, celá nezapadla do vody. Letos je problém s východní Evropou, no ale přes rok může být problém uh, ze, uh, s zrovníkou Afrikou. Jinak, jako migrační krize nikdy neskončila. Jo? Jako, v Makedonii se pořád jako derou davy migrantů, to je naprosto relevantní téma, jako naprosto relevantní, pohodě kluci. Jenom. Nikdy by mě nenapadlo tohle téma řešit způsobem, dojdu do lesa na hranici, podívat se na potok, jestli je dost hluboký, aby zastavil migranty. Protože v moderním světě, v 21. století, neexistuje způsob, jak, nebo kdyby ten potok byl aspoň 30 cm hluboký, jo, třeba by odradil, jo. Představte si, já si představuju, jak jde ta kolona migrantská, prostě, syřanů, Afgánců. A, a, a obyvatel Demokratické republiky Kongo. Sedm tisíc lidí prostě se táhne tím lesem, přijdou k tomu potoku. A tady stojí si tři a říkají: Hm, pánové, my jsme vám to vykopali. Má to 30 centimetrů. A teď ty chlapy nadřízené. Ty kráso, 30 centimetrů. Tak to je potom, co jsme přepluli tisíc kilometrů na, na lodi Středozemní moře, tak teď tady končí naše cesta. Je to jako ve žavých výstřelech, zase ty žavý výstřely, zase to. Jak přijde to prhádli se svojí údernou jednotkou k tomu domečku a tam jsou vrátka, takový ty malý, takový ten malinkatý plutek, co končí u pasu a ty vrátka jsou zamčený zevnitř. Ze, ze a oni se zastaví a nevědí, co dál. To nemá chybu. To... <laughs> to nemá, nemá to chybu, přátelé. A tady máme nějaký ortel. Ech. Já splinovodu. Je něco zpívá, dobrý, tak to, to muziku. První pochod za mír, který prošel skrz obchodní centrum. Já už nemůžu, píše Barča. Právě se nachází v obchodním domě, v obchodním domě Palác v Pardubice. Sešlo se asi 40 lidí a někteří se teď Některý se teďkon ztratili venku, protože měli sebou kola jízdní, tak nemohli dovnitř. Revoluce stojí a padá na tom, že do obchodního centra v Pardobicích nebyli vpuštěni protestující cykl, cyklisti. A zase se venku sejdeme. Je to pochod za mír, který je první řetězci svého druhu. V Pardubicích rozjeli jsme ho ve... Ježiš, pardon, vy nevidíte video. Sorry, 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 sorry. V obchodním domě Palác v Pardubice sešlo se asi 40 lidí a některý se teďkon... některý se teďkon... 40 lidí, jo? Sešlo se 40 lidí Chci zdůraznit jako významnost téhle politické linie. Víc lidí se sejde bez důvodu. Jen tak. Jenom proto, že řeknete pojďte se sejít. Jo. Ta, ta politická linie má zápornou hodnotu, to znamená odlákává lidi. Kdyby se chtěli sejít jen tak, třeba jakože prostě se, kdo se nudí, potě se sejít na náměstí, tak se sejde víc lidí. Tratili venku, protože měli sebou kola jízní, tak nemohli dovnitř a zase se venku sejdeme. Je to pochod za mír, který je první v řetězci svého druhu. V Pardubicích rozjeli jsme ho ve středu v takovou vhodnou dobu zhruba. Martine, Martine. Když mi bylo 18. Chtěli v mojí obci zrušit. Promiňte, musím zase. Musím dát nějakou historku. Když mi bylo 18, 17, 18, 19, teď si nespomínám. Chtěli v naší obci zrušit druhý fotbalový tým obory B. A scházelo se málo lidí, trenér už to úplně nechtěl dělat, neměl se o to kdo starat. Prostě. My jsme obec 230 obyvatel, a dva fotbalové týmy utáhnout je šílený. A tak to vypadalo, že, že se odhlasuje, že bude jenom jeden fotbalový tým. A, a tak jsme vzali, a, tak jsme si řekli, že zkusíme poslední tah jako mladí kluci a, a že uděláme pochod za obory B. A, oblíkli jsme si nej, nejlepší oblečení, co každý má, to znamená, všichni jsme měli stanečních Sako, že jo? To bylo, mohlo by být tak 16-17 možná. Takže jsme se všichni ty ušáci z vesnice oblíkli do obleků. A udělali jsme průvod vesnicí za obory B, za zachování druhého týmu. A vepředu stál kamarád Martin s harmonikou a celou cestu jsme zpívali naší jako obecní písničku. A, a všichni z celé vesnice prostě koukali, co se to děje, že? taková událost, jako co se to náhodou děje prostě v, sobotu, v sobotu odpoledne. A, a prošli jsme průvod vesnicí, kilometr, kilometrový průvod a, a přišli jsme na hřiště na jednání a, a výboru sportovního. A na základě toho mám z toho fotku, no to já, já i když tak pousnu, na základě toho a, a, že jsme se takhle zasadili, že jsme udělali jako parádu, prostě opravdu jako deset chlapů. Jo jo, my jsme šli na svůj poslední zápas, pardon. Takže už tam byl soupeř, byl tam v tým a, a, a udělali jsme velkou parádu, prostě my jsme přišli na všichni oblečení v průvodu s harmonikou. Oni nechápali, co se děje. Nafotili jsme se, fotili jsme se všechno. A ten výbor nám, někdo z výboru se uvolil. myslím si, že to byl můj táta, že nás bude trénovat ještě rok, to znamená, že to bude mít vedení. A ten tým ještě přežil tři roky a pak se přirozeně rozpadl, protože už, už jako opravdu jako došli hráči a už jsme se shodli, že už to nemá smysl. Ale ještě tři sezóny jsme si tím vybojovali. Takhle se bojuje slušností, A něco obětujete, něco, něco uděláte a, a, a takhle se to. A jenom chci říct, že v tom průvodu nás bylo tak, řekl bych, 20, 25 a na tom jednání nás bylo tak 40. Takže jednání SK obory o, o druhém týmu před x lety mělo větší politický výtlak než pochod za mír našich dezolátů v Pardubicích. Promiňte, já jsem musel. ...který by potom měli probíhat potom by měli probíhat dál pátky ve všech ve všech velkých městech u nás, v republice. A uvidíme dál, uvidíme dál, jak hodně velký počty lidí se budou pravidelně v pátky scházet a budou procházet městy a, a lidem, lidem ukazovat transparenty. Co se děje? My to je zakázaný. Co? Co je zakázaný? Kdo to říkal? Co můžu smát jak chci? Vy jste kdo? Vy jste kdo? Asi můžu smát jak chci? No tak a co jako? Já se směju, můžu se smát jak chci. Takže dospělí lidé chodí po obchodáku a, vysvětlují jiným lidem, že se můžou smát, jak chtějí. To je mentální stav jako české, opoziční scény. I mi to líto, přátelé. I mi to fakt líto. Ale prostě tohle není seriózní debata, že No, no já tak, tak buďte snižká. <laughs> <Nehájte si dovolky. laughs> <Nehájte si dovolky. laughs> no jasně, to víš, že no. jo, ty. Určitě. <laughs> Jsi ředitel země koule, ne, ty vole? <laughs> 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 Viděli jste to, jo? <laughs> Hmm, Nervozní Nervózní smích. Hmm. Ježiš, to jsme viděli. Dobrý, hele, lidi. Já si myslím, že na pátek dobrý. Z jsme už viděli. A tady mám... Rusko může prohrát. Zaznělo poprvé u Solojlova. Píšou na novinkách. Rusko si musí přiznat, že může na Ukrajině prohrát, řekl ve vysílání státní televize režisér Karol Šachnarazov. Nazarov. Na Jeho slova ale neznamenala přiznání neúspěchu. Naopak v diskuzi hovořil o potřebě organizace a disciplíny ve společnosti kolem válečných cílů. 3, 2, 1. Teď, Aleši. Někdy se to tak stane. Výborně. A... Rusové to vědějí, že můžou prohrát, že jo. Jenom čeští fanoušci Ruska to prostě ty budou kývat takhle celý život. Takhle. Ne, ne, Rusko nemůže prohrát. Rusko má jaderní zbraně. Rusko má jaderní zbraně, to nemůže prohrát válku, co blbneš, prosím tě, jednoduchá matematika. Má jaderní zbraně, prosím tě, co blbneš, to nemůže, nemůže prohrát přece. Hm. Nemůže. Ne... Přátelé, jestli něco víme, ruská federace nemůže prohrát válku, kterou začala. Jaderní velmoci nemůžou prohrát válku. Určitě. To je jistota, to je jistota. Jako, co Rus chce, to si vezme, to je přece jasný. Kiev nikdy nechtěl. Cherson nikdy nechtěl. Rusové nikdy nechtěli Cherson. Ne, ne, Někdy pozor. Někde se tak stane. Rusové nikdy nechtěli Cherson. To, že si ho připojili oficiálně ke svýmu území, není, neznamená, že chtějí Cherson. To, že mají jako napsáno, že, že, že Putin osobně gratuloval k připojení chersonské oblasti ke svýmu území, neznamená, že chtěli Cherson. Nikdy nechtěli Kerson. Nechte toho. Přestaňte lhát, přestaňte šířit ukrajinskou západní propagandu. Jsou to všichni jste nacisti. Všichni tady jste nacisti. Do posledního. Moje vyřívaná dečka a vidle to potvrzují. Donutil je k tomu zá... K tomu je donutil západ. Američani chtěli v Khersonu postavit mekáč. Je v Khersonu mekáč? To jsou otázky. To jsou, to jsou otázky, které si máme klást. To jsou otázky, které si máme klást. Je, jako tam, kde je Mekáš, tam jsou americké atomovky. Takže Herson McDonald's. Přátelé, tady to máte či... Ne, ne, ne. Hm? Tak přátelé, Chcete víc důkazů o nacistické Ukrajině? Tady je McDonald's. V Khersonu. Ježíš, já mám chuť na ty hrancle. <laughs> jo, takže takže ukáčka, ukáčka si žerou mekáč. Zatímco prostě my tady v Rusku prostě, oni chtějí všechno ruský. Tyhle tak to je husté, to je hezký teda, tohle to. Tak to se povedlo. To se povedlo, Fialovo vládo. Takže Ukrajinci si mají mekáč. Divíte se, že tam Rusák vlítnul? Divíte se? Divíte se? Myslíte si, že v ruském světě může mít Ukrajinec mekáč? Jo? Myslíte si? Za prvý, jako v ruském světě Ukrajinec neexistuje, za druhý rozhodně nemá mekáč. Může, může si kleknout na kolena a poprosit a možná dostane na chvilku pronájem robota Bělka. Rozhodně nemůže mít mekáč. Jako jako svět, ve kterém, rozumíte, ne, to je přesně to, co ty Američani chtějí prostě. Rvád vám ty svoje hamburgery, hentengry prostě do štánu horem prostě. Jo? Ne, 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 neříkejte, že máte rádi hamburgery. Neříkejte to, nemáte rádi hamburgery. Vy ne, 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 Vy si dobrovolně nekupujete Apple. Ne, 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 ne. Americká diktaturní nacistická vláda vás nutí si kupovat Apple i za hamburgery. To je úplně jako jistota. Hotovo. Ilumináti Vemte si dolarovou bankovku, tam máte to iluminácký bank, ten trojuhelník. Tyhle ty lidi pomocí harpu skrze naší plochou zem ovládají vaše myšlení, abyste si mysleli, že potřebujete Apple, a že potřebujete mekáč. Jo? Každý slušný člověk žere prostě boršč. Ruský boršč. Ne ukrajinský. Každý slušný člověk. Mám plný zuby pro ukrajinský západní nacistický iluminácký globalistický propagandy. Plný zuby. Mám toho plný zuby. Kde je Simča Brna, když potřebujeme? To je strašný to to. Aha, někdo tady machruje, ne, ne, KFC, to je to samý, to je to samý. Oni vás zvotročej, oni vás zvotročej na Jo? Budete ve vězení, kde si můžete chodit, kam chcete, říkat, co chcete, dělat, co chcete, kupovat, co chcete. To je otročina, co? To něco představte. Tak se to představte. Představte si ten svět podle Američana. Hm? Hm? Podle Billa Gatesa a podobně. Jo? Představte si ten svět podle nich. Já vás upozorňuji. Představte si ten svět podle nich. Jo? Děláte, co chcete, jíte, co chcete, myslíte si, co chcete, říkáte si, co chcete, kupujete si, co chcete. Jako za mě je to teda mnohem horší, než, než, než co tady dělali komunisti. Jako zlatí komunisti. Neuvěřitelný. My chceme Putina. Já chci ruský svět, já chci svého robota Bělků. A aby. Já nechci žít tady v tom chaosu. Já nechci odpovědnost. Já, já, já chci lídra, který mi prostě poskytne mýho robota Bělku, který mi ukáže pole, které mám obdělat pro svého oligarchu. Jo. A ukáže mi frontovou linii, na kterou mám mít, kde mám vcípnout. To je to je svět, který chci, ten poptávám. To je ruský svět. Vemte si můj toaletu, moje záchody. Já mám dva záchody, jo. Mimochodem. To znamená, mám, mám jako. D, d, jo. Mám, mám, mám tolik záchodů, co průměrná ruská vesnice. Jako, jo. Zlatý komunisti. Tam by se... No, jo, jak říkal pan Klaus prostě? Pan Václav Klaus, jo? Vlastně v obchodech je příliš mnoho jogurtu. Příliš mnoho. Tak jo. Přátelé, hele. Dneska to bylo, si myslím, takový odlehčený. Snad vás to bavilo. Já vám nemůžu slíbit ekonomický stream, protože nevím, jestli teď se toho děje fakt hodně. Poprosím, znovu zdůrazním, že prosím, patrony. Já tady kouknu, pardon, Daniel posílal 22 eur, co blbneš, prosím tě. Bratříček, tato vojna ukázala bezcharakternost mnohých lidí. Bude to ještě horší. Toto je píseň této nesmyslné vojny, mimochodem naspívané ruskou. Pust si to. Hele, tady to počítat nebudu kvůli... kvůli uh, autorským právům samozřejmě, jenom se tady hodím. Please pray for my, for my Ukraine now. Hezký. Modlitba za Ukrajinu, to vypadá v překladu. Modlitba za Ukrajinu, hezký. Najděte si na YouTube modlitba za Ukrajinu. A, a děkuji za donate, nebude to horší, neboj. Horší bude ekonomická situace, ale horší společenská situace nebude. A děkuji Martinovi Tane, Tanečekovi za, nebo Tanečkovi za 10 33 Satoši. Opožděně vše nejlepší. Kubánec poslal 10 000 Satoši. Testuje Lightning díky Kubánče. Oleksa kopíše, až se Slováci přidají k Rusku, budeme je muset střílet? Ne, my, pardon. Jo. Na rovinu. Se Slovákama bude boj, až budeme dobývat Tatry. Nezapomeňte. Rusové neohrožují. Slováky. Rusové ohrožují naše ambice na zisk Československa. Musíte myslet imperialisticky, musíte myslet rusky. Slovensko je naše. Nebojujte s Rusem kvůli Ukrajině. Bojujte s Rusem proto, abyste dostali Československo. Já jsem dítě Československa. 90. 90. Já jsem z Československé federativní republiky. Moje srdce je tam v Tatrách. A Tatry získáme. Leopardy, budeme se tvářit jednou na Ukrajinu, Pff, zastavěj Bratislava, obsadíme televizi, místo SK1, nebo co tam mají, místo Markýzy Denova, ono jenom změníme logo, to je stejná firma, že jo. Místo, místo slovenské ST1, ČT1, a to. A rovnou, přátelé, rovnou, jo, jenom jako Ambice, chce to ambice. Vememe tu Bratislavu, to je hodně. Vykašlete se na košice, nechte, nechte jo, kašlete na ně. A rovnou na jich. A jdeme rovnou na, na Segedín. Plány máme, plány máme. Neříkejte to nikomu, nechme si to tady mezi sebou. Jo? Nebojte se toho, že by, Rusko, že, by, že, by Rusko, že by Slováci šli s Rusama. ne, ne. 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 Slováci se budou bránit, budou hledat nějaký spojence, ale my je vememe do kleští. Česko-Slovensko bude zase realita. Přátelé, sakra, je to naše lidské právo, je to naše historické území, přátelé. Myslete trošku. Myslete trošku. A pozor, ale a pozor, a tady už se někdo naučil imperialistický myšlení. Jo? Michry píše, já bych chtěl Alpy. To je až druhá fáze, kámo. Nejdřív Tatry, potom Alpy. Pijava bude mluvit česky. Ad, mi spíše. žádně je právo, je to vaša povinnost. Ne, ne, jak tam někde, s, je, jedu v tom BVPčku prostě, u té Báňský Bystřice a teď vyběhne ten, ten. Ten Slováka říká, hej Čecháčku, co tady děláš? Co ty tu děláš? Já, ne, já, nevím, já nevím slovensky. Co tu děláš? Já řeknu, já musel. Donutili jste mě k tomu. <laughs> ah. Doufám, že chápete, že to je humor. Doufám, že lidi se budou hodně vážně, jako hodně vážně. Doufám, že chápete, co je humor. A doufám, že ho máte rádi, protože teprve začínáme. A učím vás pomalu na ten humor. Tak jo. Lidi, užijte si víkend, odpočíňte si a urmí hodně pracovní, a spousta aktivit a syn zlobí, jak blázen. A, takže. A, pardon, se, že jsem rozsuchanej. No. Byl to s vámi velmi příjemný, náročný, ale příjemný týden. Děkuji vám za, za dary. <laughs> Koupím si ještě jedny výdle nebo něco takového. A díky všem, kdo mě podporujete v tom, co dělám. A my chceme mír, my chceme mír. A my tady svobodu za hezl papír určitě nevyměníme. Mějte se krásně, uvidíme se v pondělí, ať se vám daří. Bratříček.